I ti nejmenší oslavili Halloween v mateřském centru Žabka, a to v pondělí dopoledne 24. října. Masky a kostýmy sloužily dříve slavícím Keltům k matení zlých duchů. Lidé v té době věřili, že strašidelnými převleky duchy zmatou a oni je nechají být. Teď si však masky užívají nejen dospělí, ale i děti. A tak jste mohli v Žabce potkat dýně, čarodejnice a mnoho dalších kostýmů. Dneska nás čeká halloweenská party pro ty naše nejmenší dětičky, co k nám chodí. Pojali jsme to tak, jako netradiční hlabání dýní venku, tak jsme udělali pro děti party v kostýmech, jedna půlka budou tvořit nějaké výrobky z papíru, dekorace a tak, a další půlka bude vařit neboli dělat takový ty pavouky nepečený a potom se vymění. No, na konci nás čeká nějaký taneček společný a tak. Odměníme samozřejmě i kostýmy. Možnost vyrobit společnými silami něco pěkného a zatančit si v kostýmech využilo 13 dětí se svými maminkami. Dneska budeme mít halloweenský dílničky, připravili jsme si dýně, duchy, netopíry a máme tam i nějaký podzimní listy, tak zkusíme s těma nejmenšíma něco vyrobit, ať mají památku na Halloween. Mateřské centrum Žabka má bohatý program po celý rok. Akce jsou velmi oblíbené a nápadité. Do konce letošního roku jich jistě ještě několik stihnete.